kamaráti, vítám nového Farlogu. Dneska tady máme vlajkovou loď John Deere 8400R s kejdovačem Samsung PG235. Za sebou má diskový podmítač o záběru 7 metrů. A jdeme se pijat dovnitř, ale v John Deere to všichni určitě znáte. Postav se tam dovnitř. No, jinak tady máme kolegovia. Slovenský a jinou Čehuňa. Dar. Čau. A jedeme na rolu, jak by řekli po slovensku, že? Tak to jsem rád, že už máte tolko zajaců. Ano, správně. Jsem rád, že se ti dáří, že už máte tolko zajaců. Zajacou. A jedu až sem. Tak. A jedeme si. Lajnu. Kdybyste měl problémy, pan vodič, tak já vám poradím. Já jsem jen prostý řidič kamionu, ale umím poradit. Děkuji. Tak, pustíme si to a už tam perem hezky. Tak. Takže to není lehký, těžkýho, zvládne to každý. Ale ve hře to zvládneme samozřejmě všichni. Já ne. No dobře, tak jsem měl problémy, no. Tak mi GPSku nastavuje Koubič tady, no, kolega. Kdo ti nastavoval před touto hrou? Jo, nevím, já jsem tady nebyl. Obidve. Aha. Jinak pracovní rychlost je kolem 17 km, samozřejmě máme tady písčitou půdu, takže tady to bude určitě rychleji, tady můžeš mastit, co chceš. A chleba. Máslem. Chleba, chleba s máslem. Se salámem. Rohlík, takový s máslem. Jinak je krásný počasí na to, že je jaro, protože jinak je furt zima jak prase, že jo? Já jsem dneska zmrzl normálně asi. Hoši, odkud to vozíte? Prasečí kejdu nebo to máme klasiku bioplinka? Digestát. To je kravín. Kravičkovská kejdička. Tož to výživné. To je bude kukuřice počítám, takže... No, ale to bude 5metrová. S takovou dávkou, co tam dáváš. Já si právě myslím, že moc dávku nedávám, člověče. Tak to pust kohoutek. On mi ten kohoutek vedoucí vzal, že bychom prý měli moc velký výkon na kubíky. Jelikož za to dostáváme prémie, tak abychom neměli prý moc peněz. A pak bude brečet, že je malá kukuřica, to jo. Já i teď to vezmu tady o větve, kurva, to mě dá obsluha až při... Yeah! No, nevadí, ona to neuvidí. Říkaj zrcátko v háji. Zrcátko off. Milan, pozri se na escape. A mapu. Co tam mám vidět? Ty jsi debil, vole! Ach jo! Dámy a pánové, s tímhle mám spolupracovat, s tímhle lidma. Půl hodiny jsme tady sestavovali, než jsem začal natáčet tohle video. Půl hodiny. Cítím tady... A víš, jak dlouho jsem nakreslil toto dílo? To bylo minimálně 2 hodiny. Chápeš, on se tady tomu věnoval díl jak učení do školy. Už to budeš mít. Už jsem. Už jsi, jo? Aha! Orgasmus po ostravsky na dvě slova. Už jsou. Hoši, vy jste vole. Teď se mi to seká, ty vole, jak. Ty vtipy o... no. Ne, nic neříkej, prosím, jo? Vyvaruj se tomu, řekni to až po natáčení, rád si to poslechnu. Ano, ví, co dělá na houpačce. To houpí se. To co bylo to zatáčko, jak si řízel? Jak Alonso, jak ta v tom Maseju. Tak to je zůvka, mě. Víc, tak bacha, bacha by se mě otočila testem volánce. Jak Alonso do zatáčky. Škoda, že Koubič neví, o čeho jde. Já se pak podívám, až vidím. Můžeme to tu hovorit, tak to teda se víš, nebo... Bych dostal přes Číču, až bych tam dojel fotit duši. To nemůže. Tleskala by mu Číču. No. dělám to podivně, ale to nevadí. Však jste věci poprvé. A asi naposled to vypadá. Tak. Však dneska mi ten Andrej volal a říkal, volal a jenom, je, mě volá Veducko, tak počkej chvilku, jo,
mi volal zpátky jenom. No, on jen koukal, kde jsem, a volal mi, co budu zítra robit. A prej, no, já tě vidím na GPS, co to tam vyvádíš. Oni ho sledují normálně, ještě že GPSky nemáme v práci. Jo, no. Máš štěstí, že se tam měl zrovna sloupek. Kristian, mám problém, že to nejde vyklopit tady z tého zmetka do toho. Tak ty si mrtka. To ti nebyl dobrý ten cisterna na pětým? Ano, ten cisterna. Odpoj mi to prosím tě. Tak to visí normálně. Nejde to, já nemám ani airko. Ani cez hydrauliku, jakož zvihneš pěst, takže korbu. Jak? Krásná souprava, co myslíte? No. Vypadni odsaď. Počkej. Ach, ta vysílačka, no jo. Co jsme bez ty vysílačky dělali? Pripoj. To právě, protože jdu to zkusit z druhé strany na jeden savec, ne na dva. Pripoj ten savec. Ne, to nende. Je. Ši, nehálíte se. A budem. Já zavolám šéfa, dostanete bez spray, budete bez spray. Jo, tak pán bude práskač, jo. Buzerant. A někdo tady bude bez zubů, ty prémio. To ten savec, aha. Nende to. Se postarám o to, abyste už jezdili na tý pojebaný forteře. Tak to se moc nezmění. Máme dolů a jeden dál. To je mrtka. Odpověď mi to prosím tě. Ale ne, že by to jelo úplně plynule, teda to se říct nedá. Čo bys si chtěl zadarmo? To je pravda. No protože všichni jsou doma, že jo, a hrajou farmingy a všechny internet nám berou, že jo. Korona všadě. Tak schválně, kolik je dneska případů v Česku? Skoro 3000. Už se blížíme. Na Slovensku prej 300, prej. No, 330. Za deň 22 tuž. U nás 200 bylo. Za deň? A vám to tam slušně rozbíhá. To je v Praze hlavně. Pojď blíž. Jo no. Hoši, já bych tu Prahu normálně to. Voplotil. Voplotil, normálně bych vyhladil. Já bych je zavřel. Udělal bych z toho Luna Park. Já bych mi vyhladil. Hej, proč mi to strkáš pod kolo? Hej. Já ti dám, když ti dostrkám. Hej, děláš si ze mě prdel. Jsem. Teď se to laguje, pičo. Ale já to potřebuju zkusit na jeden savec. Nechci na jeden. Protože na jeden. Tak. Pojedem si naplnit, i když to nemáme úplně prázdný. Mrtka zkrátka. Tak mu uhni, ne, když si jede naplnit. Nevím, proč se tady s tím motáš. Ne kríč, nebo povím něco škaredé. Jak se omlouvám, jako, vždy. Jako třeba svoje jméno. A zase se odpojíš. Nebo svůj ksicht. Mám to povědět. Dežte ho, buď stichá. Paruje se a klaguje, ale... Prostě internety nefungují. Mám to prostě na číču internet, no. A on má zase polské internety doma. Ty se nevyjadřuje, no. Počkej. Chvílu. Testujeme. Beta verzi. No, to se nedá hrát, ty vole. Tak to nehraje. Ne. Ty zase něco vymyslel, čo? Já jsem nic nevymyslel. Ty jsi chtěl toho Anna Burgera. No, protože se mi líbí. No. A protože je zajímavý, že v singlu mi to šlo. A kde je ten? Savet, aha, ty. Jak vám to jde? No bojuju s tím jak s čínským přirozením, vole. Ha! Ale se. Výborně. Povedlo se nám to nasávat hezky. Počkat! Co? Čo? Ale já vysávám ze sebe. Tak musíš přepnout vyvěvu, ne? No, jdu na to. Chceš mi uhnout? Rád bych. Ale měl jsem lagu.
všechno zvládli, výborná. Můžete mi říct, co tady vyvádíte? Nic. Že tam táhají za sebou tu hadici, koubič. Já jdu reklamovat ten fekal, protože prostě je na nic. Já to jdu reklamovat. Prostě, prostě mě funguje, jako ono všechno funguje, nasává to a i stříká to z rozprašovače zezadu, ale prostě ne, ale neumí to přičerpat do toho kontejneru. Firma Neburke, co? No, tak, zlatý kotek Arad, to jako to je firma. Zlaté MVčko. Tak teď už žádnou spolupráci, víc na Burgem nikdy nebudu, vole. Jako bych měl, někdy. No právě. Bylo to hůř. Pojď ještě neprikázaš. Co? Jinak to má balóny, já jsem 1100. Pořádný balóny. Tady jdu 1000, zadu 1100. Pořádný balóny. Ne, tak to je vpredu 1000 a zadu 1100. Vůbec jsou 1100. Vpredu 1000 a zadu 1100, čo má klamy? Jo, no dobré, dobré, sorry no. Tak jsem splet, jsem jenom člověk. Pro boha. Tak, vycouvujem. Chlapci, chcete slyšet něco kouzelného? Ne. No? Ano. Forteraní. Alkoholik to má pivo zase. Já ti dám alkoholik, já jsem pouze konzument. Aha. Kozloment. A to je rozdíl. Tady jasně někde něco zkoušel, koukám. Já to jsem byl, já jsem zkoušel navigaci poprvý. Tak co pane obsluho John Deere, jak se vám líbí Starfire? Výborné, akujem. Je to lepší než ruka, no. Je no. Jo no. Už se aspoň na telefonu odepsat vždycky. Ty dám taky telefon. Jaký telefon? Jo. Ve dne válců a v noc tady jezdí na s močkou. V klidu, já jezdím ve dne s močkou i v noci s močkou, takže. A nebo sbíráš kamení. A večer s tvými močkami vole na Discordi. nejlepší ten klaxon. Nahoře jsou podtlakovky a jenom pak jenom. Tak Felicia. Asi. Felicia. No, Koubičová Felicia. Pořádný diskáč. Ani je rozstřelit ju. Já jsem mi nesnažil se rozstřelit. Ale je to zvláštní. Měl jsem... No, mám Feliciu. To prostě... Nikdo by mi ju prostě ani neťukl, neškrábl nic, jo. Konečně mám jiný auto. Lepší. A... Najednou bych měl tolik dopravních nehod. Dostal bych tolik peněz za to. Máš tam kameru? Ve Felicii, jo, ale v Octavce ještě aha, ne. Tak tam ti na dvě věci. Aha. Si můžeš vystavit. Do vitríny. Ano. Do latríny. Tak dáme navedem se. A valíme dál zpátky. Koho ty podvádzaš zase? Já. Na furt někoho. A musím vám říct, že ty many mají pěkně hnusný zvuky. Milan přišel o spolupráci s manem. Kterou nikdy nemal. Ani mít nebude. Potom proč. Absolut. Ještě, že tady nejezdíme s Casem. Potom to nebudeme mít spolupráci i s Belarusem. No tak, s Casem by se ani to ani dovolil jezdit. Optuma malácka, jasně že. Já vím, že není malácek, neboj se. Nebo First, to je Majcichova. Malácek, tak.
First Farm, no, sorry, no. Já už jsem unavený po 13 hodinách v práci. Jsem unavený po 13 hodinách doma. To je Kristián po 3 týdnech doma. Kristián, jak ti sere tě nějak ta karanténa, nebo si to užíváš? No, sereme, lebo mi zavřeli pizzeriu. Ale rozvoz mají, ne? No tam, kde objednávám já, tak nemají. Mají v tej druhé, kde je pizza hnusná. Tady mi to moc nevyšlo, nevadí. A jazdí na babeti v růžku je těž celkom na hovno. Sbírat kamen v růžce je úplně na hovno. A nezbírat kamen vůbec je úplně lepší. Ty zbude. Dneska jsem se Zatím jsem na to, že jsme měli ječmeny sem, tak jsem je sebral asi na 3 kameny. Zatím. Já jsem si přišel hrát kamení. Je pravda teda, že to se sbírá ten, jo? Na kameny, s Fendem, víc sbíral. No. To nevím, jak by vypadal s Fendem a s 5 tunou na kamenu. Ale to, tam máš takový ten... Máme takový vehement na to. Jo, ten mašina. No, to je ještě pravá sovětská práce. To ještě když byli, ještě když měli Jan Hus dvě obě oči, vole. Teda, soudruh, Žižka, Žižka. Soudruh Stalin by byl hrdý, jo? Jo. Víš, ty Žižka měl obě oči. Což... Palach mě zahorel lásku. Ach, jo. Tak já myslím, že ten vlog asi pro dnešek ukončíme. Ej, cosplay ne, na husa. Koši, dojedu za váma a ukončíme to. Mhm. Jo, už máš aspoň 10 minut kvůli reklamám. No, to je aspoň 2, no, tam už je 20, to víš jo, tam jich asi nahajebu. Proč tam musíš dávat tolik reklam, potom si člověk neužije tolik to video. A kdy bude video s té devítkou? Nechtěl bych natočit video s E514. V roce 2018. Hoši, to byl komentář jak píča, vole. Nechci tam zatočit video s E514 v roce 2018. Prej, Borec. Ale ty máš, že ty máš stroj času a ten Borec o tom ví. Asi jo. Prej, proč toho Zetora méš, já svýho nikdy nebyl. U, tak jestli to bereš ti podle sebe. Jo, no prase. Já si svýho nikdy nebyl. Já si svýho nikdy nebyl. Konec toto. A tam to znělka. A tam to znělka. To je úplně ono. Jak? Krásně to mal v tom novém videu, jak tam robil ty reklamy za trest. Když něco nestarajil, mal trest urobí reklamu na nějaký produkt. Asi. A robil na nějakou ústnou vodu a to tam povím, že? Každému občas páchne z úst. A mě občas ťahá z kabiny. Asi jo. A takhle to funguje. Bohužel to si doma lecek nedostanem. My jsme nafotili tu mašinu. No, jako dostali bychom se, jako za starých časů. No jo, přes les. Přes les. Ale... přes les. Já jsem dneska volal s Andrem a říkám, já bych se k tobě dostal. Kdyby to, a on pěl, já říkám, no jako za komunismu, a on pěl, a to já říkám, přes les. A on pěl, ajaj. Zdravíme Andreje, čau. Andrej, čau. Ani on neví, že tohle točíme. To, tak jako no. Já si myslím, že to víme jenom my tři, viď? A Flash někdo tuší, ale... A ten tuší asi jako když utrhneš závěr, ty. Zdravíme Aleše opět do videa, zdar. Každý video ho zmíníme, takže... Aleši zdar. Nesmívej tady to video výjimkou. Pozrite se do skupiny, prosím.
Či já se musím vysmrkat, pardon. Tam je malý Aleš natočený. Cože? Malý Aleš tam je natočený. Dej ty vole. No nic, já myslím, že pro tohle video by to bylo všechno. Ale víš o tom, že když chceš nasávat Kejdu, musíš to rameno do toho kontejneru. Ale já už nebudu nasávat. Já jedu, domů. To nenasává. Jo, ty jedeš domů. Zrovna teď jsme ti naplní kontejner. No tak to jsou oni. Pane vedoucí, to jsou oni. Práskat by to chtělo a v jednu už by to šlo dom. Ano. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. Jestli jo, tak nezapomenat like, odběr, sdílej, komentuj. Hlavně zvoneček. A pokud se ti nelíbilo, tak dej taky like, odběr, zvoneček, jo. No a taktěž byste mi mohli dát like na stránku agrofoto.sk, děkuji pěkně za reklamu. Který má výborné fotky, určitě ho sledujte. Koubíš, který jezdí s Forterou, to taky sledujte. Nejlepší na kontinentě. O, pomalu. Jeden z těch lepších na slovenské scéně, co se dá říct. Takže se mějte a u dalšího videa. Zdar. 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 Už u normálního vlogu. Koubič. A daj like. Ale ne, kdy bude vlog? Spinner, kdy bude vlog? Fidget spinner. A už to kurva vypni. Nepíš ten komentář. A daj like.